Takže vás vítám pro další videa a dneska tady máme aktualizace. Takže máme středu, což znamená jenom další aktualizace. A nemám ponětí, proč začínám ve Forpintě, ale prostě jsem tady skončila stream, tak jsem jenom rychle zapla natáčení a jdeme rovnou na to. Takže, jaký jsou aktualizace? Koukneme se, držte. Connemara Race, OK. Doufám, že mám Connemaru, jestli ne, tak to bude špatný, ale já myslím, že mám Connemaru. A kde pak to máme? OK, tohle bylo slušný zásek, snad jo. Já se to tam jenom tak pročítám každopádně. Koukám, že ještě, no jak se jmenuje? Idris, ano. Idris, tak jak má tady u toho cirkusu, tady, tak u toho cirkusu je nějaký questíček, takže to budeme potom odklikat, že má nějakou další předpověď. Nebo něco taky dlouho. Podle mě to bude sneak na další příběhový questy dle mého, ale ano, tamhle Connemara na nás čeká, pokud se nepletu. Takže to rovnou zajedeme s tím. Mělo by to být teda tady u Vinery. A je to, jo, je to jenom pro Connemary, logicky, když se to jmenuje Race pro Connemary, smilík. No, takže. Ten quest se nám, ten quest je i vyznačený, takže se to rovnou zajedeme. Tady toho koně mám fakt jakože ráda. Proto nevím, proč jsem se nemohla vzpomenout, jestli mám Connemaru, protože jsem si asi nebyla spíš jistá, jak Connemara vypadá. A o, já ho mám na level 15, tak to jo. Dobrý, čekala jsem, že bude mít lepší zatáčky. dobrý, pojď. Tak, jsem zvědavá, na kolikátý ten race asi jako zajedeme, protože mě znáte a já jsem prostě trdlo, který to prostě dokáže zajet hodněkrát asi, než to prostě zajedeme celý. Uvidíme, jak kreativní ten race bude, jak dlouhý bude. Každopádně já friendy nepřijímám, nebo prostě asi ve friendech ani nepíšu, takže když se mi chcete přidat do friendů, tak je to prostě taky zbytečný, protože já na sesko nechodím a nemám čas, že bych si prostě jako otevřela friend a psala by si. Na to není úplně čas, protože není čas ani na natáčení moc, nebo spíš takový klid. Poslední době jsem neměla klid, jakože jsem nevěděla, kdo mám natáčet, že tady furt někdo pobíhal, nikdy nevím, jestli přijde někdo do pokoje nebo ne. A tak dále, nebo je hluk. Tak pojďme se teda na to podívat. Takže. OK. Já si to jenom rychle pročtu. No. V podstatě je zblázněný do Connemar, že jako hezčí o koně neviděl, že jak se jmenuje, jakože je skvělý a blablabla. Ano, tohle bylo přesně, o čem mluvím, právě mi do pokoje byla sestra a prostě z tohohle důvodu já prostě strašně nerada natáčím. Přestože mám vlastní pokoj, tak furt mi sem někdo chodí jak domů, zda mě to prostě hrozně štve a nikdy nevím, kdy, protože Laru potřebuji natočit v klidu, jelikož tam jsou prostě úseky s animacema, který já nemůžu přerušit, že mi tam někdo přijde, že chce něco udělat a mě to strašně irituje, neskutečně. Já nemám prostě dveře, který by si mohla zamknout a když poprosím rodinu, nebo spíš moji sestru inteligentní, aby mi sem nechodila, tak ona přesto přijde, protože je prostě sobec. Decid, pardon, trošičku rage, ale to je jedno. Tak, vůbec nevím už o co tam šlo, takže je to asi jedno. A... O, 350, that's good, akorát, že pro mýho koníka je to takový zbytečný, když mám level 15. No nic. Takže. Vypadá to jako typicky nějaký skákající rej, je dobrý, v pohodě. Já se nevím, proč jsem se myslela, že mám je tamhle. No nic. Tak. Hop. Tudy. Dobrý, mám to. Tak. Proč teda nevím, proč. OK, to jsme měli asi spíš oběhnout. Hej, já jsem fakt retard, že jo. To je nový, ale. OK, to bylo nějak divně přeložený, ne? Každopádně já si vypnu tady, mě to hrozně irituje, takže si vypnu tohle. A tohle, jo, a půjdeme znova teda. Fuj, tak jo, Natko, musí se soustředit. Protože si fakt retard, co neumí zajet race. Já jsem dlouho asi skokový závody prostě nejezdila. Mě ty šipky nějak matou, já jsem prostě, já nevím. Dneska jsem fakt mimo, takže zkuste to prosím omluvit. Jestli dneska mi vyjde natáčení Lary, tak to bude fakt špatný, protože dneska se mi fakt nic nedaří a je to na prd. Takže, hele, tudy. A teď máme, já takhle, já jsem si říkala, proč to máme obíhat přes to. Já jsem prostě úplně, že přes vodičku hustý. Akorát mohla být taková živější ta voda. Tam je to spíš tak jako plesknutý, jasně. Plesknutý, jakože.
Natko, prosím, můžeš jezdit normálně? Prosím, tak. Je takhle, ono to, hustý, vy když se toho dotknete kopítek, tak ono to udělá takový efekt vody, to je hustý. Ok, je to prostě takový typický skákající race, mi připadá, asi. Ale je takový zajímavější. Přijdu, že jsou tam, taky nový prvky. Každopádně pro mě je to zmatený, protože já jsem moc špatná v takových věcech. A tak, já nevím, jestli se to teď můžeme zajet znovu. To odklikneme, to je jasný. Nechce se mi běžet pro jiného koně. Každopádně by to mělo jít jenom pro Connemaru, jako byl ten race pro Islandíky, u kterého jsem se strašně stekala, protože jsem prostě neschopná a neuměla jsem to zajet. Takže, jo, potlesk mě asi. Takže, ok. Dobrý, přeskok, to je taký... To je taky na zabití úplně, já mám pocit, že se tady vždycky vykolím. Mě by zajímalo, pak se koukneme na nejrychlejší čas, který tady lidi mají, protože já jsem na tohle fakt nešiká, nedokážu si představit, jak s tím, jak to zajít rychle. Jako tady budou určitě nějaký zkratky a tak, já tady ty skákající rýsy nemusím, nebo neumím to skákat tak rychle, protože třeba mě teď připadá, že ten kůň se jako vůbec nezatáčí. Nevím, prostě zatáčí hrozně tak jako zvláštně. Jo, jasný. Teď já si prostě musím přidržet a tam si myslím, že jakoby u těchto rejsů, kde musíte rychle zatáčet a tak, tak je nějaká taktika. My to dáváme za 50 vteřin. OK. Jo, to se můžu podívat tamhle. Vezmeme ty XP, když bych to mohla nechat pro jinýho koně, ale samozřejmě líná tam dojít si pro toho koně a přenést to na to. Takže tak, co mi řekne? Jasný. Aha, on asi bude vyprávět o těch Connemar. Nějak bych řekla, že asi. Asi tak nějak a vysvětluje, co dělá ten race a tak dále. Tak, koukneme se. Já to nechtěla začít, já jsem se chtěla podívat na to. To musíme zajít znova, aby jsme se podívali jakože na ty staty, nebo počkat, co? Já jsem se chtěla jakoby rozkliknout, no vidíte, já nevím prostě, co dělám špatně. Rozkliknout ty staty, nebo jakoby kolikátý jsou, takže to asi musíme zajet znovu. Ach jo, jasně. Já to tu budu jezdit jak krypel. Já nevím, když to teď zavřu, tak to podle mě nevyskočí ty s těma výsledkama. Já chci vidět výsledky, nebo to najdu v tomhletom. Jo, já jsem fakt skvělý hráč, a nevím, co tam hlavně je. Ne, nevyskočí to. Já nevím, jak se ten race jmenuje. Asi Connemara race, jo, ale přemýšlím, jestli to tady vůbec někde jakoby je. Pauline. Víte co, já jsem se chtěla prostě podívat jenom jakoby na časy, možná ještě nejsou, že je to první den. Chápu, tak je to asi první den, takže se to nemůžeme projít, což je škoda docela, no. No nic, tak jo, fail trošičku. I když to je divný, to by se mělo zapisovat to, ne? Asi ne. Půjdeme se podívat ještě za tím Idrisem, když už jsme u toho dobrý v pohodě. Jsem se, že si rozbil pusu, tak. A to by mělo být všechno, myslím, že teďko není ani trh, pokud se nepletu, může se podívat. Jo, je zavřený tady ten týden, takže není. A to bylo všechno, každopádně oni říkali, že budou menší questy, kvále questy, prostě aktualizace jako takový. Kvůli tomu, že makají na story questech, tak doufám, že budou stát za to, protože minulý stály určitě za to. Takže doufám, že v tom budou pokračovat, protože ty se podle mě se jim moc jakoby povedly. Takže tak a celkově je to asi nejzajímavější z celé tady té hry. A je to takový, že se skává, v podstatě nevím, co na to mám dělat, takže to fakt není hra, kterou bych se jako zapla a haha, půjdu si dělat daily, stejný questy pořád do kolečka. That's not for me. Tak, slezeme dolů. A půjdeme si zase vyvěštit, nechat si vyvěštit, co nám tady řekne Idris. Škit. Tak pojď. Já to miluju, tady tu animačku, jak má to ty oči a tak. Jasný, že se nám změní budoucnost prej. Give me a future, horse future. Ok, I'll take the mystery. Chceme historii, jasně, budoucnost koně, anebo... Ne, tuhle se dáme. Animačka, ok, tohle je hustý. Tohle je hodně hustý.
OK. Ty, jak má ty karty s těma ornamentama, to je hustý. Že přijede nějaký prostě pracovník, konstrukční, nevím jak to, konstrukční pracovník, přijede na červeném koni, přes nějaký sunflowers, nějaký, jak se to jmenuje, prostě nějaký údolí, nevím kde. Já se omlouvám, zase mi sem někdo vlez, takže já jsem to omylem odklikala, nevím, jestli to půjde znova. Každopádně se teda koukneme aspoň na toho druhýho, každopádně vím, že tam mluvil o nějakom... Aha, my nemůžeme, můžeme jednou za den. Mluvil tam o nějakém pracovníkovi, prej, který přijede na červeném koni přes nějaký údolí slunečnicový, což by mělo být teoreticky tady. A dal jsem to, nestihla dočíst, protože mi sem někdo přišel a já jsem to tam nějak odklikala, ani nevím jak. Takže to se omlouvám, když tak si sem skočíte sami a tak. A moc se omlouvám, trošku se to nepovedlo. Takže a já děkuji, že jste se koukali na tyhle aktualizace. Doufám, že se vám to aspoň trošičku líbilo, jelikož jsou takový... Protože jsme si projeli race, I know, I get it. A zkusím se natočit něco pořádního, ale je to prostě těžký, nemůžu točit The Walking Dead, protože když mi sem někdo vejde, tak je to prostě naprd. Jo, musím se zařídit nějak klid, protože poslední době je to hrozný. Takže tak, moc se omlouvám, omlouvám se, že čekáte tak na videa, já se snažím, ale prostě nevím kdy. A v noci už jsem taková unavená prostě, takže tak. Děkuji, že jste se koukali a zatím, čus!